Wilder, chcípne. Dirku, co tady děláš? To je proti řádům. Kašlu na řády. Teď mluvíš jako ven. Ne, neříkej přede mnou to jméno, vůbec to. Jméno nechci slyšet. Dítek! Zakazuju ti se s ním stýkat. Cože? Nebudeš mi nic zakazovat. Slyšela jste mě, desátníku, nechci, aby se s ním scházela. Nebudeš s ním mluvit, tečka. Nebo co, zmlátíš ho zase? Není jedním z nás, Caitlin. Jo? Jo. Tak ani já nechci být jedním z nás. Padej, Dirku. Počkej, nemůžeš mi dát kopačky. Máme mazlící půl hodinku v 21 hodin. Pomazli se s puškou. Jo, a majora Mazlíka si můžeš nechat. Kde jsou ostatní? Dnes jsme jen my dva, vojáku. Myslím, že potřebuješ individuální výcvik. Aha. Máš 10 minut na okruh. Schválně, jestli mi stačíš. Uděláme to zajímavější? Když vyhraju, musíš se mnou jít na rande. Nic sexuálního, jen procházka po areálu. A když ne? Budu měsíc čistit záchody. Tak platí. Fajn. Kdy mám start? Ten už byl. I walked along the avenue. I never thought I'd meet a girl like you. Meet a girl like you. Nemáš moc času? Nemůžu, nemám. Dělej, máš 10 sekund. 10, 9, 8. Ty, Wildre. Chceš rande nebo ne? Já věděla, že na to máš. Prkačka! Dej mi vědět, když najdeš mi pravý varle. Poběž, srabe, koupím ti zmrzku. Tak jo. Zmrzlina. Už padám. Podívejte se, poručíku. Debilové poslouchají tu retardovanou hudbu, jako kdyby měli tanec svatého Víta. Vidíte, co se tam děje, ne? Chaos, anarchie, výsměšná trička. Vymyká se mi to z rukou. A já to tak odmítám nechat. Víte, kdo zatím je, pane? Dobře vím, kdo zatím je. Stejný kohout, co slídí kolem vaší slepičárny. Někdo asi potřebuje další výprask. Nechte to. To by bylo jako masturbace. Na chvíli vám to udělá dobře a nakonec tam jen stojíte s ptákem v ruce. Ne, chce to trochu víc. Můžu zmlátit spolubydlící, pane. Krucinál, chlapče! Jste debil? Ale moment. Nebydlí s ním ten feťák? Jo. Jo. Poručíku, mám nápad.